Takže je 5 hodin ráno, my jsme dojeli teď z benzínky, kde jsme přespali v autě do Gargána. Tady si u autáku vaříme kafe. Nacházíme se na jedné z takové známější lokalitě na skládce, kde rostou, řekl bych, desítky až stovky tořičů. Dneska je 29. března a vypadá to, že tady je to všechno o 14 dní posunutý dřív. A ty tořiči už prostě dokvítají. A já si myslím, že budeme mít šanci touhle dobou najít i serapie, na který se těším. Mimochodem, tato lokalita je známá tím, že se tady vykrádají auta. A pan Ježek tam něco našel. Takže nesmíte nechat to auto prostě samotný. Já chvátám a jdu se podívat na jeho nález. Co je to? Myslíš, že to ten samý? To je ten samý. Nebo nevím, možná není, ale prozkoumáme to. No, prostě jsme takhle u silnice. Už jdu. A tady jsou další druhý tořičů. Pak je tady serapias, jeden. A ten teprve leze ven u toho hraničku napravo. Ty serapie prostě kvetou později. Tady jsou další tořiče. A tady třetí druh. Tam někde je údajně ještě nějaký orchis, takže já si vezmu kafe a jdu se podívat. Jak jako je to fakt skládka, ještě. No? Už jdu. Ještě nejsme v rezervaci. A ten, co to je tohle, to je orchis, co? Tak, s tímhle si nevíme rady, buď to je to Neotinea maculata, nebo orchis anthropophora. My se trošku vrouší, protože teď jsme přijeli, zaparkovali jsme auto a už jsou tady asi 4 nebo 5 druhů orchidej. A je to tady všechno posunutý, prostě asi o týden nebo 14 dní dopředu. A já vám musím ukázat jedno místečko. To se zblázníte, až to uvidíte. Tak, připravte se. Všecko to říče. Tady dva druhý vedle sebe. Všechno v dálce to říče. Všechno. A to ještě nejsme úplně na tom místě, kde máme být. Já jsem dostal od kamaráda GPSku. A my se chceme vyšplat tamhle, jak vychází to sluníčko na ten kopec. Tam by měly být další druhy lepší. A zatím se to blbě určuje, jako já mám prostě atlas. Kolega, ten je v tom hodně, hodně kovaný, ale prostě je to těžký. No jinak k té cestě na Gargánu, my jsme vyjížděli z Olomouce okolo 6:30. Tady jsou vše to říče, tak já musím dávat pozor. A dojeli jsme na benzínku zhruba 40 km před Gargánem kolem 1 hodiny v noci. Ono to chce vyjet prostě dřív, protože dneska je svátek, takže lidi v podstatě se začali sem sjíždět a na dálnicích byly brutální kolony. My jsme neměli ani ubytování zajištěné, mysleli jsme si, že se někde zašijeme a tu noc přečkáme u auta, ale nebylo to úplně ideální. Spali jsme v autě,
takže jsme takový rozlámaní a kolega není úplně nakloněný tomu focení za dobrýho světla brzo ráno, takže já ho musím okecávat, on je spíš jako na ty orchideje, na to poznávání, kochání se druhy. Ale dívejte, jako já tady prostě chodím a musím se vyhýbat hořičům. Jsou jich tady fakt tisíce. A no a tady další. Prostě nevíme pořád, co to je, ale my to zjistíme, jestli to je orchis. Ale už to odkvítá, dívejte. Semeník, 29. března. Neskutečný. Všichni radili, ať sem jedeme 10. dubna. Jinak tady je potom takhle stará opuštěná silnice, po které se dá dostat až tam nahoru, kde by měly být další tořiče, ale oni jsou fakt všude. A opakují, že nejsme v rezervaci ještě. Ještě nejsme v tom pravým Gargánu. Kochejte se. A tady další druh tořiče. Která nekvete. Tady tohle vypadá na pěti prstků Gymnadenium. První plas. Asi ještěrka zelená, i když nejsem si tím úplně jistý. Tohle bylo asi něco jiného. Nechala se úplně v pohodě chytit, protože ještě chladno. Ploužila si tady v té trávě, ono tady je docela zima, teď je tady 12 stupňů, ale včera v noci, když jsme přijížděli, tak bylo 19, takže čekáme, že přes den se hodně oteplí. A měly by tady být i želvy, hermánky, ale... Tak pan kolega něco zvolává, že našel nějaký nový druh, ale já se teď kochám ze štěrky. No a teď vám ukážu špek, docela taky zácnej. Ofris lutea, torič žlutý. Já už jsem ho tam fotil dál, ale tady jeden kvete. Tak, další nakvetá. A další jsou tady jenom zatím listové růžice a snad asi pokvete. Tady další zase. Co pokvete? Je to fakt poblázněný. Což je ale dobře, protože je rozmanitější ta příroda. Já vám chci ukázat teď několik špeků, takže tady tořič žlutý. Tohle to garganika není, ještě nevíme, co to je. Tady je ten žlutý, ale snad to na něj zaostří. Tak, teď opatrně dál. Tak. Tady tohle ještě naučený, to bude nějaká neotina, možná. Ale jak vidíte, tak už to prostě odkvetá. Chce to tady, buď to tady být delší dobu a přijet dřív. No přijet několikrát, aby člověk stihl všechny ty druhy kvetoucí. A jinak vidíte, že prostě jsem v bývalým lomu. Tohle je bývalý lom. A je to taková asi nejznámější lokalita, ale to je taková skládka. A mezi tím bincem tady rostou nádherné orchideje. Tohle je buď to Ofris sipontensis nebo apulika. Ono se to fakt tak strašně blbě určuje, já jsem nečekal, že to bude tak těžký. Tady těch druhů roste prostě velké množství. A stačí, aby to mělo jinak položený chlupy, nebo by to nemělo chlupy, nebo aby to mělo trochu víc růžové a už je to prostě jiný druh. A pokud sem pojedete, tak já jsem prolezl jako kdyby
ten střed toho lomu. A ono to je zastíněný a zatím tam v tuhle tu dobu tam nic není. Nenašel jsem tam ani žádný listový růžice. Spíš takhle to roste po těch okrajích toho lomu. A to nejzajímavější roste prostě nahoře potom v vodu. Teďkom bych měl se dostat k místu, kde budou ty serapiasy. Ale já se bojím, že prostě na ně ještě brzo. Tohle by mělo být Hymantoglossum robertianum, nejsem si tím úplně jistý, ale asi jo. A roste tady takhle na krajičku na lomu, na vrchu. A těch rostlin jsme našli spoustu a tohle je největší. Tu si asi i vyfotím. Tohle je pohled na ten lom. Takhle, když půjdete prostě po té hraně, po tom kraji, tak toho najdete spoustu. Vesměs teda to říče, ale jsou tady i růžice dalších kytek, orchidej. Zatím prostě nevím, co to je, asi nějaký pětiprstky, nějaký možná vstavače, jako orchistra. Teď je to Anacamptis morio, možná, nejsem si jistý. Jako ty přesné lokality si schánějí blbě, on vám to prostě nikdo nedá, protože tady se stává to, že sem přijdete a ta orchidej tady je a za ruky tady díra po ní. Takže se nejde, nelze prostě divit, že se s tím tak tajnost kaří. Tak jsem na lokalitě, kde měly být serapiasy a asi jsem je našel, ale nekvetou, ještě strašně brzo. Já si myslím, že to ještě tak týden bude chtít. Vidíte, jestli to jsou oni, ale měli by, protože nic jiného tady nemám psaný. Já je teda ještě nikdy neviděl jako v květu, ale stopro, to jsou oni, no. Takže serapiasy jsem našel, ale v květu je prostě neuvidíme. Chce to, no ještě tak týden možná. Když tady je jako docela teplo, takže člověk neví, no jak to rychle poroste. A jsou jich tady jako desítky. Takhle v takovém lechu, když je jinku, asi. No, vidíte, jak je to tam prostě schovaný. Nevidíte, ale to nevadí, ale jsou tady prostě schovaný v trávě, no. A je to hodně zastíněný tou stěnou toho lomu, takže tady je chladněji a trvá jim to prostě díl. No jo, a tak třeba na těch dalších místech budou ještě. Mrkejte. Anacamptis patrionacea. A je zajímavý, že už kvete teda. Je jich tu víc. Tady teprve nakvítá. Prostý. A tady už kvetou další. A tenhle je fakt nádherný. Takhle na svahu. Zase u skládky. Dole je tradiční bordel, co tady vyvážejí. A ještě pořád nejsme v rezervaci. A do hajzlu. Koukejte. Další to říč. A to si ještě budu muset najít, co to je. Jako oni jsou si strašně podobní. Tady roste, já nevím, snad 15 druhů. Možná víc. A liší se fakt strašnýma jako jemnostma, detailama. Zajímavý, že takhle ve stínu tady schovaný. Ty ostatní byly tak na sluníčku. Tak já si jdu dělat fotky a jdu hledat dál. Já vám něco musím ukázat. Tady je asi to říš žlutý nejspíš. Je jich tady hodně. Jsou jich tady doslova mraky. Je to fakt nádherná malá drobná kytíčka. Roste to takhle v trávníku. Jsou jich tady fakt desítky, možná stovky. Tak a dívejte, kde já jsem. Je to v podstatě olivovníkový háj, takový sádek. A nachází se přímo ve městě. A ještě vám ukážu další kytky, co tady rostou. Jsme asi, já nevím, 300 metrů od centra, od sámošky, od supermarketu místního. A
tohleto, co je tady na té zítce, tak si myslím, že je Orchis italica. To první kvétá. Je tam Hymantoglossum zase vzadu. Nebo Barlia. Tak. Jestli tam nechceš plhat, byly jedné kice, my jsme jich teď fotili spoustu v tom lomu. Dole jsou zase tořiče. Tyhle ty, já to furt ještě nevím, co to je přesně za druh, ale jsou jich tady fakt stovky. To je tady prostě všude. Nevím, jestli ten foťáček to zaostří, takovýhle drobný květ, ale takhle mám prostě pod nohama tady úplně všude. Tady na to prostě ty lidi koukají takhle z baráků. Já jsem tu lokalitu nenašel, já jsem ji dostal, takže ta sláva není má. Nechápu teda, jak to ten dotyčný pán našel, protože tady to je jako, tady jsou prostě hory, kopce kolem těch městeček a oni ti orchidáři, ti vášní víc, co sem jezdí třeba 20 let, tak už si fakt vyzobávají ty druhy, co jim chybí a běhají tady po čtyřech, po těch lokalitách, tady jsou ještěrky na skalce a hledají prostě to, co jim chybí, no. Ale v těchto říčích to je takový chaos, tam fakt stačí, aby prostě ta barva měla jinou tonalitu lehce, aby ten chloupek byl jinak umístěný a je to úplně jiný druh, takže já prostě si netroufám vůbec to teď určovat. Vedle, co nakvétá, tak to není to říč, to prostě nevím, co to je, to říč to není. Serapie si myslím, že ještě nekvetou. Já jsem jich tam našel spoustu, ale chce to ještě tak týden, no. Nicméně ono se tvrdí, že se na ně jezdí koncem dubna, nebo mělo by. A my jsme tady prostě koncem března, už začínají pomaličku nakvítat. Takže ten první, druhý týden v dubnu na Serapie bude ideální. Tady jsou tyto říče. Maličky. Takže já si jdu dělat pár fotek ještě. Pořád hledám želvy a žádná želva nikde. Jsou tady uváděny Hermany, to jsou do Hermany, ten malý druh. Měvučky, ale prostě nemáme na štěstí. Další lokalitku, ta skladba těch orchidej je tady vesměs podobná, je tady spousta ještěrek, navíc je tady Orchis anthropophora, ten tady nakvétá, našli jsme tady pár kousků, ten co měl nejvíc květů, tak ten jsem vyfotil, možná se sem ještě vrátíme cestou zpátky pozítří, to si myslím, že bude nakvetle ještě víc, jinak pořád to říče, musím si dávat bacha, abych na ně nešlapal, protože těch je tady spousta všude, i podél silnice. Jsou tady nádherný kosatce. Byl tam i dokonce vavřín, jsme tam našli vavřínový strom. A všude jsou tady okolo pastviny s krávama, je to tady vypásaný. Dostávají se sem a vypásají to, ale očividně prostě ty kytky nechávají. Asi jim to nechutná, takže jim nevadí. Myslím těm kytkám a je to tady nádherný. Připadá mi to tady fakt jak v Chorvatsku někde. Taková to vápencový podloží. Zvláštní místo, ale hezky. Jsem fakt rád, že jsem se sem dokopal vyrazit, podívat na to Gargano slavný a fakt to všem asi doporučuji orchidářům, milovníkům orchidej, protože
tolik druhů během jednoho dne, to asi jinde nikde neuvidíte. Další den a jsme na další lokalitě. Převládá tady papilionácea. Jsou tady tisíce dořičů, ale fakt tisíce. Můžete jít normálně po cestě a po okraji té silnice a i na té silnici kvetou dořiče. Jsou tady nádherný kosatce. Našli jsme i kosatce travní v pár kousků. Ještěrek je tady milion. Fakt je to tady neskutečně bohatý a rozmanitý ta příroda. Přivtali jsme si, ale přesto to sluníčko je hodně ostrý už v těch 5.30 už to prostě vyšlo a peče to pěkně. Takže tady tak motáme dokola, hledáme a ždíbeme nový druhy. Našel jsem tady italiky, ale ještě nekvetly. Zatím to byly pupeny. Je zajímavé, že stačí fakt popojet prostě o 200 metrů výš a ta příroda je úplně jiná. Ještě se teprve probouzí a já si myslím, že tak ideální čas tady na tu vyšší, na tu část v té vyšší nadmořské výšce je prostě třeba 5. dubna, teď v tuhle chvíli. Dívejte, já tady jdu prostě po cestě. A hned to říč.
tady zase jiný druh. Jestli to zaostří. Asi jo. A tady. Tady leze. Další. Jako tady fakt můžete prostě na jednom místě strávit třeba hodinu a hledat, koukat a fotit a lovit světlo. Zrovna tohle místo, tahle lokalita je dost vypasená. Jsou tady krávy, takže to tady prostě vyžírají. A těch kytek tady není tolik. Ale přesto je to hodně bohaté místo, co se týče kytek, orchidej konkrétně. A je zajímavý, že já jsem fakt tady nenašel ještě třeba gekona, želvu. To jsem si to tady plánoval, jak to tady bude běhat. A ono prd. Jenom tady zmínil krávy. A koukejte na ty kosatce. No, nic. Jdeme dál. Dívejte, takhle tady můžete botanizovat. Tady jenom má je cesta. U té cesty. Jeden to říč. Orchis nebo anacamptis, jak chcete. Další to říče. Jako vesměs tady lokality prostě nepotřebujete. Tady stačí chodit. Jede auto. Je tady docela ruch, jezdí tady bylinkáři místní. Sbírají tady divoký chřest, rukolu a tak. Ale ty orchidé jsou tady fakt všude prostě. Já jsem se nejdřív, my jsme tak vyzobávali po těch lokalitách, nejdřív jsem myslel, že to bude fakt jako těžký hledání, ale tady stačí prostě přelíst ten plotek a jste v orchidovým ráji. Kosatce, orchidé, neskutečný. Thank you.
přátelé, tohle je důkaz, že ty lokality tady fakt nemusíte mít a stejně najdete špeky i tak. My jsme prostě zastavili u nějaké hospody, kde jsme zaparkovali auto a na kamty z kolina. Docela špek, ještě v květu. A tady je pár kytek. Tady na téhle ploše je, já nevím, do 10. Tady je silnice. Tady je Orchis Italica. Přejdete cestu, plot a těch kolin jsou tady fakt stovky. Já se tam teď nedostanu, ale když jdete podél toho plotu, tak jenom můžete počítat po desítkách. Fakt mraky, neskutečný. Jako přelízat to nebudu, musíte mi věřit. A samozřejmě podél silnice tam dál, tak neskutečný množství tořičů, tořiče hlavně žlutý. Těch tady bylo fakt kvantum a nádherné kytky. Jezdí tady na motorkách, na kole a nevšímají si toho, mají svoje zájmy, svoje koníčky. To je ještě poslední záběr, je trošku zblízka. Si to zaostří. Tak, ten květ je takový nic moc. Já to nevěděl, že to je ten druh, že to je kolina. Mě to poradil jeden pán, kterým jsem poslal fotky. A tady je ta italika. Původně si myslím, že to je tridentáta. Neznale, ale není. No, jinak my jsme tady krátce. Stačil jsem se spálit, jak vidíte, skutečně. Ono to sluníčko peče prostě i přes ty mraky. A jsme tady jenom na 2 dny, necelé. Zítra hned brzo ráno vyrazíme dál, zpátky. A je to hrozně krátký. Chce to tady být fakt třeba 5 dní, pokud vás to jako baví chodit po těch kopcích a koukat na kytky, protože my jsme našli asi nějakých 18 druhů a pár špeků, ale ty už pak vyzobáváte prostě po těch lokalitkách. Tak ještě pohled na ty žlučásky. Takhle u cesty. Otočíme kameru a je to takový strašný bizár prostě, že my vždycky najdeme nějaký kytky takhle u té cesty, vydáme se hlouběji prostě na louku, na ty skalky tady a tam nic není. Nejlepší je prostě hledat to z auta a nemusíte se ani jako nějak zbytečně plahočit někde do toho hlubokého terénu. Fakt to roste všechno takhle tady prostě do 2 do 3 metrů od silnice a to vyloženě i ty špeky, jak vidíte, takže je to paráda. Je tady nádherně, mi se tady strašně líbí a chtěl jsem sem asi 10 let, teď se mi to povedlo úplně po haluzi sem jet a určitě sem vyrazím znovu. Je to teda pěkně drahý, je jenom se sem dostat, ty poplatky za dálnice to je jako masakr, ale stojí to za to. Já myslím, že ještě dneska něco natočím, takže se úplně loučit nebudu. Teď si udělat ještě fotky a uvidíme, co najdeme ještě dál.
nějak se nám to chýlí ke konci. Přivtali jsme si a koukáme ještě na tu lokalitu, na tu skládku, kde jsme byli úplně poprvé. Takže si nafotíme ještě nějaký to říče za lepšího světla, to znamená, že ne za tak ostrého sluníčka. A zhodnotil bych to tak, že určitě se mějte, stojí to za návštěvu. A my jsme tady na necelý 3 dny a je to málo, chce to prostě víc dní, aby člověk stihl pojezdit těch míst víc. Lokality fakt nepotřebujete, tady fakt pojďte prostě podél cesty, nějaké značené třeba na popomátkách, klášterů někam nebo něco takového a najdete ty kytky úplně všude a tady tu prostě, dívejte. Papilionácea. A těchto říčů jsou tady spousty. Na tyto říče je to ideální teďkom, takhle brzo. Zítra bude 1. dubna, takže nějak tímhle v tomto čase. Když byste chtěli Orchis a Anacamptis a tak dál, tak to chce později. My jsme našli třeba už rozkvetlý i Serapie. Serapiasy. A ty mají přitom kvíz jako pozdějc. Takže myslím si, že je to takový jako trošku posunutý dřív teď všechno. A musím otevřít auto. A je to jako těžký výběr, no. Buď to chcete vidět to říče, které už prostě za těch 14 dní nebudou, nebo už tady budou zbytečky. A nebo prostě za jiný druhý, no. My jsme to zkoušeli počítat a našli jsme asi 18 druhů orchidejí, ale možná jich bude ještě víc. My máme nafocený hodně to říčů, kterých si nejsme jistí prostě, co to je. Takže to teprve budeme zjišťovat. A nebyli jsme jako na moc místech, navštívili jsme asi, já nevím, 6 míst třeba prostě a tam jsme se vždycky courali 2 hodiny okolo, 3 hodiny a hledali, ale ono už to pak bylo furt dokola, jako těch druhů nepřibývalo až na včerejšek, když jsme našli ty koliny a ty jsme našli úplně po haluzi, že jsme zastavili u hospody a šli jsme prostě směrem nahoru na kopec a tam najednou prostě byla ohrada s pastvinou a tam byly koliny a já jsem se tam nemohl za to dostat, protože ten plot byl vysoký. Různě jsem to zkoušel a pak najednou třeba za 100 metrů dál byly i podél silnice a byla jich tam spousta. Takže fakt nemusíte stresovat s nějakýma lokalitama, zahánět to nějak složitě. Ty kytky jsou všude. A už je mi to i nepříjemný, že si toho nevážím, nebo jako blbý prostě, že si toho nevážím těchto říčů, že chodím a už úplně přehlížím, protože jich jsou tady fakt tisíce. To jedete a dívejte. To je, myslím, Sphegodes a jsou jich tady mraky a různých křížence. Prostě ráno jsme teď našli asi 200 metrů nad supermarketem tento říč žlutý, ale nějaký skřížený, že měl prostě třeba 7 květů. To oni vždycky mývají 2 a tenhle byl vysoký třeba 30 cm a mraky květů. Vůbec nevíme, co to je, takže je to tady strašně krásný. Ty kosace rozkvetlý, nádherný. Tady je všude fenikl, za mnou prostě lezou tady tohleto, jak to tady je, kuně, jak to ukázat, jo, takhle. Tak, jo, fenikl, vidíte? Teď je tam. Fenikl. Tisíce feniklů. Bylinkářů tady chodí mraky. Neskutečně zajímavý místo, fakt strašně krásný. A příští rok bych sem chtěl jet, ale asi prostě později. Třeba tak 7. dubna, abych toho viděl zas víc a jiný druhý, jako kdyby. A líp se na to prostě připravím, no. Vezmu si úplně jiný foťák. Já jsem si říkal, že budu fotit s makrem, ale prostě z té ruky to není ono. A když sebou máte jako nefotografa a on pořád se letě dál, tak je to takový jako blbý. Takže prostě se tomu víc přizpůsobím a těch fotek naflákám mnohem víc. A už se těším. No, tak nás čeká teď cesta minimálně těch 15 hodin do Česka. Ono se to strašně protáhlo. My když jsme sem jeli, tak jsme počítali, že to bude trvat tak těch 15 hodin a jeli jsme sem jen 20 hodin. Tady byly strašné zácpy na dálnici, že jsme fakt čekali třeba hodinu, než se to pohlo. A to jsme viděli přímo v reálu, jak ti Italové, jaký jsou prasata, jak otevřeli vždycky okýnko a vyhazovali ty kelinky od té kávy a od toho McDonalda a všechno z toho okna. No. Nebo ne McDonalda, ale něco to je. Nějaký prostě z nějakých svačin. Ale jako je tady fakt strašný binec. Tohle je tady. Je skládka, tady na skládce rostou orchideje a většinou ten binec je i v té rezervaci potom. Takže je to takový jako hnusný, trošku to kazí ten dojem z té krajiny. Ale pak si tu chuť vždycky spravíte, nebo tu náladu na těch kytkách. Takže dělejte se. A z další druh.
já už vás nebudu namlsávat, prostě sedněte do auta a jeďte. Žijem jenom jednou a tohle místo fakt stojí za návštěvu. Takže mějte se krásně a botanizujte.